vole, to klíčník položil na stůl. To pentu ne. A to, že přece ten jako, když tam ta zápalka je, tak člověk, jako, tak už je to jenom na tom, že ten kohout třeba náhodou nespustí, že jo, což jako, sice se asi nestane, ale že jo, je to prostě už malá bezpečnost, pokud to někoho míří. To je prostě kamkoliv jinak.